Já vás poprosím, ať si sednete. Já se jmenuji Pavel Krikoš. Kdo mě nezná, tak jsem z Kutné Hory. A ještě vidím. Tak, já jsem Pavel. Já jsem z Kutné Hory a byl jsem tady poslaný Bohem, protože já jsem byl policajt nebo policista, když chcete, který jezdil na koni a který chodil do zásahu a šel do těch fotbalových zásahů a do takových tvrdých věcí, protože to byla moje práce. Ale po nějaké době už jsem toho měl plné zuby, jak se říká, a chodil jsem takhle po nočních a říkal jsem si, Bože, dej mi novou práci. A bylo to rychlejší, než jsem si myslel. Když jsem byl v té době, tak jsem vždycky říkal, já jsem díky Bohu ateista. Je to zvláštní, ale je to tak. Moje žena byla už spasena a ta věřila za to, že já se změním. A věřila dobře a jsem dneska tady. Nikdy bych tomu nevěřil, že se tady dostanu, protože změnil jsem názor na celý život a změnil to ve mně jedině Bůh, protože má žena věřila a věřila v to, co neviděla, a to je víra. A věřila v to, že Pán mě změní. A stalo se to. Neříkám, že život nebyl dobrý, no. Já zase si neříkám, že jsem byl až tak špatný, ale asi to bylo dobré nebylo. Dobré to nebylo. Tak jsem se díky Bohu dostal sem, poznal jsem tady Vojtěcha, poznal jsem lidi, které mám dneska moc rád a odešel jsem z toho zaměstnání, v kterém jsem a šel jsem znova ke koním, protože já jsem předtím jezdil dosti, potom jsem byl u policajta a koně byl můj takový životní cyklus, který skončil. A skončil v ten moment, když jsem přišel na jednu takovou zkoušku a už jsem tehdy byl spasen a já jsem se modlil Bohu a říkal, Bože, já tu zkoušku musím udělat. A pořád jsem to mlel. A přišla ta zkouška, já jsem udělal a volal své ženě. Tak, Beruško, mám to hotové, jenom přijdu teď vyhlášení a už jedu domů. A co se nestalo? Oni řekli, pane Krko, že to dobrý, jako neudělal jsi to praktické. Já říkám, to snad není pravda. Jo, to bylo úplně, člověk, který jezdí 28 let na koně, tak to bylo to nemožné a nepochopitelné, ale stalo se tak. A jak jsem měl domů a byl jsem naštvaný a říkal, já jsem ti věřil, Bože, že to udělám a modlil jsem se za to. A na druhý den ke mně tak promluvil Bůh, tak jasně, že mi řekl, já mám pro tebe jinou práci. A jsem se vysmíval, říká, jaká to může být práce. A je to ta práce, že jsem tady. Protože já miluju mluvit k lidem, já jsem v obchodě, jak je zase kecám. Mě živí zase pusa, jo, dneska. Ale já miluju ty chvíle, kdy můžu být s lidma, kteří jsou spaseni, protože kdo je spasený, má víru. A má víru v Boha. A jsme na stejné lodi. A kdo na té lodi není, tak věřím, že přijde k nám. Protože milost Boží je obrovská a On miluje tak lidi, že chce, já teď mám trošku odpočím, že chce, aby jsme všichni přišli za ním. A naše práce je pořád jim říkat to nejlepší o Bohu, protože Bůh miluje všechny lidi stejně. Nedělá rozdíl, jestli ten je kazatel a ten je poslední člověk u popelnice. V tom je obrovská taková, já nevím, jak bych to řekl, taková milost Boží, že nikdo to neumí. Žádný člověk to neumí tak udělat, tak, jak to dělá Bůh, protože Bůh chce nás mít u sebe. Ale my nemáme kolikrát víru v určité věci, jo. Já vám řeknu příběh, který se mi stal. Neříkám, že já jsem byl ten věřící, jo. Já jsem pouze se dověděl jednu špatnou informaci o mé dceři.
která byla, já mám dvě dcery a dva syny. A ta starší dcera byla od asi 3 let, měla velice špatné oči, opravdu velice špatné oči. A měla 6,5 dioptrií, nevím, jestli to je někdo lékař, měla bifokální brýle. A lékaři řekli, ta nikdy nebude vidět tak dobře, aby nemusela mít brýle. A ani operace nepomůže, zkrátka nic nepomůže. A já jsem si řekl, když ty jsi Bůh, a Bůh miluje své lidi tak, že je všechny uzdraví, a Ježíš chodil po tomto světě a uzdravoval lidi, tak a proč bychom to nemohli udělat my? Tak jsme se 3 měsíce modlili. Lidi, a stala se jedna věc. Má dcera byla v kině. A měla asi 9, 10, aby nelámala. A šla z toho kina, sundala si ty svoje brýlečky, která byla půlené, a čistí si je, protože nic neviděla. A šla, dala si je na oči a zas nic neviděla. A to my jsme ji nechali před 3 měsíci udělat nové brýle. Stály asi 2,5 tisíce, jo, takže ranec. A volá mi, tati, já vůbec nevidím, co s tím udělám. A já říkám, haleluja, Bůh tě uzdravil. A tak jsme říkali, ne kvůli nám, my jsme věřili, že uzdravená, ale kvůli lidem. Tak jsme šli k doktorce a po 3 měsících, a měla 10 let. A 10 let se to nezměnilo. A dělali to, tohle, tohle, a nešlo to po 3 měsících. Se stala jedna věc, že doktorka říká, ona má 1,2. Za 3 měsíce. 10 let to nešlo. Takže je Bůh nebo není? Je, ale já věřím, že to není konec. Dneska chodím bez brýlí. A já ještě vždycky honím nos ty brýle třeba aspoň na čtení. A ona říká, tati, no dneska mám pubertu 14, tati. Není třeba. Takže já chválím Boha za to, co pro nás dělá. Protože nesmíme uhnout ani doleva, ani doprava, protože mějme víru v to, že on je to nejlepší. Hodně lidí si říká, já mám víru na peníze. A já si myslím, že to není pravda. Protože zase je psáno, že víru můžeme mít, víra je krásná věc a nádherná a je pozitivní a je alfa omega všeho. Ale bez skutku je víra mrtvá. Takže kdo chce mít peníze, tak udělá jednu věc. Musí pro to něco udělat. Bůh mu otevře dveře, Bůh mu otevře okna. Ale nepustí ty peníze z toho okna k němu domů. Musíme udělat ten krok a potom bude ta víra naplněna. Protože věříme v něco, co je. Ale nemůžeme si do toho píchnout jako nevěřící Tomáš. Takže věřme za lepší zítřky, věřme za spasenou Prahu, za Českou republiku a věřme za nejlepší vládu, kterou tu máme. Protože český národ půjde do celého světa, tak jak to bylo dřív. Amen.